Honza Gerig. Pár týdnů zpátky taťka dostal na benzínce takový paketek se slevama do McDonaldu. A? Rodina rada rozhodla, že vzhledem k tomu, že v Novém Jičíně ještě velké řetězce rychlého občerstvení neprorazili silnou konkurenci parku v rohlíku u Marušky na náměstí. Takže to teda víc jako využiju v Praze, ty slevy, jo? Kam dobré, ještě jsme museli udělat taktické trhání balíčku, protože v tom čase zrovna jela do Prahy a i mamka jako s dětskama ze školy, tak trošku jsem škrtil, tak jsem jí dal ty slevy na kafe a na muffin a zbytek jsem si... Ještě jsem to rozdělil já na dva balíčky, jo? Že na Big Macy a ostatní plebs. Jo? Co kdyby mi někdo ukradl peněženku, že? Tak aspoň jedna ta půlka bude zachráněná. Pak nastala ta památná sobota. Jel jsem na divokou šárku do Meka. Říkám, super, že? Teďka cestou tak strategicky jako prohlížím, jo, kterou tu slevu uplatním, hladím ty lístečky s tím Big Macem, jo. Ostentativně si prohlížím prostě jako před těma ostatníma cestujícíma, že pán jede udělat jako dobrý kauf. Ale pak vevnitř v tom Mekáči tam se mi zhroutil jako svět, jo. Protože oni ty slevové paketky dávali na každý ten tácek jako zdarma a ani se neopovažovali prostě mi tu slevu odtrhnout, jo. Já nevím, jestli mi budete věřit tak silnou emoci, ale to jsou fakt hajzlové, jo. Fakt jako kazí nějaké dětské jako devalvace té slevy, jo. Taťka musel natankovat 3 nákladňáky skoro, aby to dostal prostě na té benzínce. A pak prostě to tam tapetujou prostě tím jako v tom McDonaldu skoro, no. Tak říkám, dobré, tak půjdu si spravit náladu, šel jsem se projít tam na šárku, že? A jak už jsem byl otrávený, tak už i ta příroda vám přijde jako nuda, jo? Prostě potok teče, to super, ne? Ale furt jako ještě stejná nuda, řekněme, jak hrady, jo? Za malá, jo? Jsem jako si myslel, Bůh ví, jaký to není poziční statek, když vás baví středověk. Ale pak mi to pěkně dekonstruoval můj mladší bratr, když se zeptal, a není to nuda? To se vám tak otevřou oči potom a vidíte ne krásnou jako zámeckou místnost, jo? Ale vyblitou historii těch několika staletí prostě do jedné té komory, jo? Úplně praždí jak úhoj, to tam je jako naházené, že? Tak to mě přešlo už potom. Ale pořád ještě to je lepší, jako na hradech v přírodě, než v tom městě, protože tam aspoň nepotkáte hrůzu městských ulic, která se jmenuje Segway. Jo? Segway, i když i jako ze Segwayma si užiju občas jako drobné radosti, protože občas jako blokuju, jo, že schválně jdu pomalu prostě. Ať se pěkně zaseknou, jo. On totiž jako chodník před právnickou fakultou je docela taková velká cena Monaka, jo? Že se tam dá těžko předjíždět. Takže když zaujmete už za přechodem pole position, tak jako... Tak vám vydrží ta první příčka až k fakultě skoro, takže to si užijete, jo. Jsem pak přemýšlel, jako co by se stalo, kdybych se otočil jako čelem k tomu gangu těch Segwayů, co... Že bych vypadal jako ten chudák na tom náměstí nebeského klidu v Pekingu, jak se postavil těm tankům, jo? Ale ona ta paralela jako není úplně out, jo? Protože oni jako na těch Segwayích většinou jezdí ti Číňani v těch rouškách. Pak jsou teda ještě jako různé modifikace tady těch vozítek, jo? Nějaké jako různé jednokolky, to už ani nevím, jak se jmenuje. Ani nechci, jo? Protože jak říká Wittgenstein, že hranice našeho jazyka jsou hranicemi našeho světa. A tady toto si do toho svého světa teda pustit fakt nechcu. Díky, čau.